Ahoj válečníci, tady je Quadrax a v tomhletom videu si ukážeme, jak si modifikovat monolit v endgameové mechanice Monolith of Fate. Takže první, co si řekneme v tomhletom videu, je to, že můžeme získat z monolitu pomocí určitých mechanik daleko více lepšího lootu, než si myslíte. Úplně jak jako další věc si řekneme speciální druhy monolitů, nebo respektive ech, které v monolitu můžeme potkat. Takže první, čím začneme, je Echo of World. Tohleto echo vždycky najdete někde na konci toho pavouka, kde vlastně si to můžeme ukázat takhle. To znamená, pokud odjedu v pavouku někam na kraj, tak tam vždycky to Echo World takhle najdete. Vždycky ho tam takhle najdete. A tohleto echo slouží k tomu, že si přes něj zamykáte nebo přidáváte korupci. Ty echa můžou mít různou hodnotu. Vidíte, že může mít takhle třeba 9, 4. Nebo takhle 16, 18. Tak a co se týká teda korupce jako takové, to si můžete pustit potom v mém návodovém videu na korupci, jak s ní pracovat, jak s ní navyšovat. Takže pokud budete chtít si přidat korupci, tak tomu slouží tohleto Echo of World, kde najdete speciálně bose Shade of Orobis. Jako další echo, které je takové speciální, tak je to echo, které se jmenuje Sanctuary of Etera. Takže se na ně takhle podíváme. Tohleto echo je vždycky napojený na začátku na ten startovní monolit v tom pavoukovi. Pokud máte korupci zvednutou aspoň o jedna nad ten základní standard, na kterém začínáte. Čili u normálních monolitů by to bylo jedna. A u těch Empowered legendárních monolitů by to bylo 101. Protože na normálu začínáme na 0 korupci a na Empowered začínáme, na legendary po monolitech začínáme na korupci 100. Tenhle ten monolit, čili respektive tenhleto echo respektive Sanctuary of Etera, tak nám slouží k tomu, že si přes něj snižujeme korupci. Tomu se ještě možná dostaneme na konci tohoto videa, nicméně jak snižovat a proč snižovat korupci můžete najít na mém dalším návodovém videíku, které najdete tady dole pod tímhletím videíkem v popisku. Tak, jako další zajímavé echo speciální, tady máme takzvaný bacon. Je to takovýhle maják, který vlastně, když ho uděláte, tak nebo když ho splníte, tenhle ten maják, to znamená, doběhnete na místo, kde ten maják je, kliknete na něj, on vám vyjede ze země a začne spavnovat voidový mobky. Je tam určitý počet, který musíte zabít těch mobek a potom ten maják se zaktivuje, rozáří se a vlastně vám ukáže celé okolí toho pavouka. To znamená, můžete se tady na to takhle podívat. To znamená, když si tady najdete potom takhle ten bacon, tak vlastně, když byste dojeli sem, tak uvidíte jenom ten bacon, takže tohle ten bacon vám takhle ukáže celý to okolí, abyste případně věděli, kam směřovat váš progres. Tenhle ten bacon má jednu velkou výhodu a to je v tom, že nepřidává žádný modifikátor pro enemy, ale ani pro vás žádný modifikátor. V čem je ta výhoda? Výhoda je v tom, že pokud mám třeba modifikátory třeba ještě na jeden echo a už bych mohl jít na bose, tak si můžu najít vlastně ten bacon, který si můžu potom odejít a vlastně ty modifikátory mi spadnou, protože vlastně jakoby udělám jedno echo bez toho, aniž by se mi přičetl další modifikátor. Což může být super třeba na korupci, kde to má takový jakoby tip-top a s tím bossem si nejste jistý, jestli byste ho třeba dali, nebo to budete mít hodně na vaškách, když by ten boss měl nějaký modifikátor na sobě. Takže těma baconama si to vlastně můžete schodit. Tak, jako další echo, a teď to začne být hodně zajímavý, protože to jsou speciální echa, o kterých málo kdo ví, jak fungují přesně a k čemu vlastně slouží. Protože vy pomocí těchto dvou ech, který budeme rozebírat teďkon, tak si můžete celého toho pavouka modifikovat na lepší loot.
Jak to funguje? První, co je potřeba, je vědět, že tady máme takzvané vessel of memory. Je to tenhle modrý pylon a tenhle modrý pylon vám udělá to, že jak máte odchozený echa rewardy těch ech v tom pavoukovi, tak tohleto echo speciální of memory, tak vám všechny tyhle rewardy vrátí zpátky, respektive vám je nastartuje znova. A tím pádem, aniž by se vám smazal ten pavouk, tak jako když zamykáte korupci nebo navyšujete korupci přes Orobise, kdy se vám ten pavouk smaže a nastartuje se vám novej, tak tady vám zůstane úplně celý, ale všechny ty echa, které už jste vybrali ty rewardy, tak se vám nastartují znova. A čemu to slouží? Zaprvé můžete si to odběhnout znova, můžete se cíleně si doběhnout pro ty rewardy, co jsou ty lepší rewardy, ať už jsou to idoly, fialové věci, garantovaný unik, garantovaná setovka nebo garantovaný unik a setovka určitýho typu jako exkluzivní reward. Ale vy si můžete ještě znásobit tyhle ty rewardy a to pomocí tohoto echa, který se jmenuje Vessel of Chaos, čili chaos. A tenhle ten červený pylon, když splníte, tak vám to udělá to, že vám vlastně to random přehází všechny rewardy na vašich echách, které jste si ještě nevyzvedli, které jste nesplnili. Ale pozor, je tam šance, že vám to změní na ty lepší rewardy. To znamená, máme tady nějaký základní systém, kdy vlastně, když přijdete poprvé do toho pavouka, do toho echa, tak máte nějaký poměr, řekněme, žlutých rewardů versus ty lepší rewardy nebo ty exkluzivní rewardy. A tímhletím randomizérem v podstatě, tímhletím Vessel of Chaos, si to můžete trošičku ten poměr změnit. A takže základ je v podstatě v tom, že použijete tohleto echo, odkrejete si celý to echo, to znamená celý ten monolit, takže si to takhle celý odkryjete, to znamená takhle si to celý odkryjete, pozbíráte ty rewardy, které jste si chtěli pozbírat a takhle, jak to máte celý rozkrytý toho pavouka, tak místo toho, abyste šli Echo Award, zabili Orobise, zvedli si korupci a následně vlastně začali úplně s novým pavoukem od začátku, tak vy si doběhnete tady pro tenhle ten monolith of memory, respektive, pardon, ne monolith, ale vessel of memory. Tím si všechny tyhle ty rewardy, které už jste odběhali, nastartujete znova. A pak co nejkratší cestou, což tady nám krásně vyšlo, doběhnete tady na ten vessel of chaos, který splníte, tak všechny tyhle ty rewardy se vám proházejí a je tam šance, že se vám místo těch žlutých narolujou ty lepší rewardy nebo ty exkluzivnější rewardy. Pokud máte třeba ještě jeden tenhle ten modrý monolit v tom pavoukovi někde, tak je ideální samozřejmě po tomhletom zrandomizování si odběhnout tyhle ty lepší rewardy, pozbírat si, co budete potřebovat a zase si doběhnout k tomuhletou monolitu a zase ho refreshnout. Ale pozor! Jakmile tenhle modrý monolit a červený monolit už jednou použijete, tak už se znova nesaktivuje. Proto je potřeba si odkryt celý toho pavouka a můžeme se podívat, že tady mám ještě jeden chaos. Jo, tady mám ještě jeden vlastně ten monolit na tu randomizaci. Takže abych já si znásobil teď ty rewardy, ty lepší odměny v tom pavoukovi, v té síti, tak prvně odpálím tohleto echo. Tím si nastartuju všechny ty rewardy znova. Přeběhnu ve speedu tyhle ty čtyři echa, tady na ten červený, zrandomizuju to. A pak budu pokračovat tady takhle dolů. Co nejkratší cestou, abych se dostal tady dolů na tohleto další druhý echo of chaos, protože tady už nemám ten modrej. Už tady nemám ten modrej. A znova použiju ten chaos. Tím si vlastně dvakrát za sebou zrandomizuju ty rewardy. No a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže válečníci, první, co uděláme, že půjdeme teda si refreshnout celého pavouka. Jdeme na to.
Tak a teď jsme se tady dostali k tomu memory. Tady budou na nás běhat mobky a musíme ho zničit. Tak, máme to hotové. No a jdeme se na to podívat, jak to vypadá. Tak, teď můžete vidět, že máme všechno restartnutý znova. Máme všechno restartnutý znova, vidíte to? Všechno máme restartnutý znova. Takže máme jedno echo, který jsme neběželi, tam jsme umřeli. Se tam nějak zasek na FK a umřel jsem tam. Takže ale vidíte, že máme všechno restartnutý znova. A teďkon se pustíme teda do toho zrandomizování. Takže jdem na to. Tak, jsme tady. A jdeme zničit tenhle ten červený randomizer. Wheel of Chaos. Můžu se na to podívat. Podívejte se, jak se nám to teď změnilo. Můžu se tady podívat. Unique, unique. Idol. Fialové ringy. Unique nebo setovka. Idol. Fialovej. Unique nebo setovka. Idol. Fialovej. Unique. Idol. Setovka. Fialovej. Fialovej. Setovka. Idoly. Idoly. Garantované, unique nebo setovka, unique, setovka, setovka, garantovaný, setovka, unique, setovka. A zase, garantovaný, unique, a tak dále, jo. Takže když se na to pak podíváte, tak se to takhle úplně, se ten poměr změnil. Jo, vidíte to, jak se to změnilo, že máte vlastně ty exkluzivní nebo ty lepší. Třeba 3-4 za sebou, úplně v pohodě. No a teďkom půjdeme vlastně tou nejkratší cestou směrem dolů, aby jsme si to ještě jednou proházeli. To znamená, půjdeme touhletou cestou. Tady to vezmeme přes ty lepší revardy, takže tadyhle tudy asi. A pojedeme teda tady odsaď směrem dolů. Tady máme ještě česty. Takže jdeme na to. Tak, jsme tady u pylonu. Zase Wheel of Chaos. A jdem ho odpálit a si po druhý zrandomizovat. Vlastně to echo. Máme to hotový. Tak to je ten monolit, co se upgradeoval. Tak jdem na to mrknout. Takže pro rekapitulaci použili jsme jeden modrý pylon, který se jmenuje Wheel of Memory. A dvakrát Wheel of Chaos. Takže teď se na to můžeme podívat. Tak se na to koukněte, jak to teď vypadá. Exkluzivní, exkluzivní, unique, idoly, setovka, unique, idoly, fialovej, exkluzivní, fialovej, fialovej, idoly, exkluzivní. Dál. Exkluzivní setovka idoly. Exkluzivní fialovej, fialovej. Unique. Exkluzivní idoly. Unique. Exkluzivní. Unique.
Fialovej, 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 idoli, fialovej, fialovej, exkluzivní, setovka, exkluzivní, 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 setovka, idoli, fialovej, unique, fialovej, idoli, fialovej, fialovej, setovka, setovka, fialovej, idoli, unique, a tak dále, unique, unique, idoli, setovka, a tak dále, tak dále. Takže takhle si můžete zmodifikovat ty rewardy v rámci toho monolitu. Samozřejmě pokud byste tam měli tyhle ty monolity dvakrát, tak je to ideální stav mít dvě a dvě, jak dva ty memory, tak dva ty chaosy, protože si to celýho pavouka si odběhnete, pak si to jednou refreshnete, odběhnete si zase ty, zaběhnete si k červenému, randomizujete to s tím, abyste znásobili nebo zvětšili počet těch exkluzivních nebo těch lepších lootů a těch rewardů a potom si to odběhnete, to, co potřebujete, zase doběhnete k druhému modrému memory, zrestartujete to a znova si doběhnete k červenému pylonu of chaos na to, abyste ty mohli znova zrandomizovat. Jo, když se na to podíváte takhle, tak to máme tady exkluzivní, fialovej, idoli, unique, exkluzivní. Jo, tady máme zase exkluzivní, tady máme idoli, tady máme unique, exkluzivní, to už jsme byli, fialovej, setovka a tak dále, jo, idoli a tak dále, tak dále. Takže tímhle tím způsobem si mu to můžete krásně zmodifikovat na lepší looty, na lepší rewardy. Co je důležité ještě samozřejmě, tak potom, co tohleto odběhnete, uděláte si takhle vlastně jakoby několik těch modifikací, tak pak samozřejmě se dostanete do bodu, kdy půjdete o robise. Může se vám stát to, že tohleto budete dělat třeba na nějaký korupci, která už bude třeba jakoby, co se týká efektivnosti na hraně a tím, že zabijete o robise, tak se dostanete na korupci, kde už nebudete tolik efektivní, nebo dokonce nemusíte ani dávat, protože ono potom na těch vyšších korupcích, každých 50 korupce navíc je prostě docela znát. Takže potom samozřejmě, vy si to celý refreshnete toho pavouka, to znamená dojdete do robise, zabijete ho, tím si ale navýšíte tu korupci, a abyste mohli zůstat na té korupci, kterou efektivně jste schopni jakoby farmit, nebo běhat, tak si samozřejmě skočíte tady na ten začátek, skočíte si tady do Sanctuary of Etera, kde si můžete o malinko tou část snížit tu korupci, nebo o 50, anebo o celou korupci, kterou jste si navýšili. Takže ideálně se držet někde kolem té 50, abyste mohli vlastně jakoby, si to vždycky ponížit na tu úroveň, kde vlastně jste schopni efektivně běhat a efektivně vlastně jakoby si farmit to, co potřebujete. Takže tohle to bude ode mě teď všechno, co se týká této mechaniky, v podstatě upgradeování monolitů a pracování s monolitama, úpravy monolitů a tak dále. Pokud se vám to video líbilo, určitě si dejte odběr, dejte like, nezapomeňte se k nám připojit na Facebooku, do naší skupiny Hranatá závorka Q World Last Epoch CZSK, což je veřejná skupina pro všechny válečníky okolo Last Epochu. Samozřejmě můžete navštívit moje YouTube, přidat si tam samozřejmě, nebo respektive projít si třeba ten playlist. V rámci tohoto videíka můžete skočit i na ten playlist, který děláte poše, kde je přes 45 videí ke poše, co se týká návodů. A určitě nás můžete navštívit i na našem Discordu. Všechny odkazy najdete dole pod videíkem. Takže já se s váma teď loučím, tohle to je ode mě všechno a já se na vás budu těšit u dalšího videíka. Ahoj, ahoj.